tam dozadu, víš? Už jsme dorazili, je tady krásný výhled, vám ukážu. Takhle máme výhled takhle. Tamhle je Konštejn. Zornštejn. Tam, ale to vůbec... Tamhle vidíme hráz, nebo co tam to já si myslím, že... Nejsem si jistý, ale myslím si, že to je ten Vranovský zámek. Ale nejsem si tím jistý, hele. To asi bude, ale já si myslím, že tam je Vranov, tam tím směrem. No a tím směrem mám pak hrad. Takhle vypadá náš penzionek. Kurty, tady velká rozhledna. Ale kdybychom mohli, tady máš Beethoven, pak máš říčeně hrál Zornštejn, říčeně hrál Frenštejn, tam bychom mohli nějaký ten vyhrát. Frankenstein tam nemají. Jemnice je daleko, a Hargen taky daleko. Mají tady na to i mapku, dělej. No, super. Takže bychom si to mohli aj obejít. Takže my teďka čekáme, než nás v jednu teda ubytujou. Je 11, takže máme čas na chození. Takže zdravím, jdeme na Beethoven, pěkně. Nevím, co mám říct, tady Lucka vymýšlela, že půjdeme k vodě. Já tu tady jakože moc, jakože znám to, byl jsem tady ale jednou, ale ty vždycky, který má chtěla jít, tak to asi nebylo moc dobré. Já jsem si pak myslela, že je všechno blíž, mě to tak na té mapě tak jakože přišlo. Blíž, ale jak no. Jsem to o, tady je krásně, všude takhle lesy. Fakt krásně, tady nějaká stezička. Je to tady pěkný, tady no. Taky nějaká cesta někam do neznáma. Je tady pěkný, za ty outfit tři... dne. No, to je outfit, to je nějak krásný. Ponožky vyhrnutý tam si, modré, muchlané. A ale... tak český nešvar, že jo? Já mám mě tkaničky, víš si, až někam. Jaký český nešvar, já to nemám tak hodně. A tak aby se mi v tom dobře řídil, tak když je budu mít zase hrnutý, tak... Tady je můj stín a tohle je můj outfit, ne, já mám na nějakhle rifle, já se pak asi převlču, protože je docela teplo. Tady mám takhle to modrý triko, je hrozně pohodlný. A to zase mi je líbí, tak jdeme do. Tak, takhle vypadá, prosím, Vranovská přehrada. Takový brčál zelený, hnusný. To není Vranovská. Je to pořád Vranovská přehrada. To je jenom ta zátoka, ta... Ale je to takhle brutálně zelené. To je ta Dyje, ne? Přesně. No tak Dyje, no, ale tak pořád je to, patří to k Vranovské no. přehradě, nebo já nevím. Ne, nepatří to k Vranovské přehradě, já si myslím, že to je jenom ta zátoka taková, tak Vranovská přehrada je jenom... Ale výhled je pěkný, ale to voda teda fujky. A Tomik chce skočit, ale nenahýbej se tam, jo. No, radši pokračujeme. Tak, my jsme dorazili k hradu Beethoven. Tady je pak nádherný výhled. Pěkný, ne? To pěkný. Mně se líbí, jak je to takhle hezky v přírodě. Tady je pěkný. Takže teďka jsme na Beethovně, hrál Beethoven a jdeme si zastřílet. Koukejte ho. Ukaž. Ukaž. Tak se ukáž. První střel neúspěšně. Jo. Určitě si nestřelil. Wow. Pojď ještě to strefíš.
Jo. Vidíš, se zlepšuješ. Tak. Jsem na řadě já. Tady je to krásný, ale ta voda, haha. No mi tam utíká. No to víš, že jo. Jaký dobrý. Nádherná brčelově zelená voda. Takže se teď tak kocháme v přírodě. Je tady fakt krásno. A teplo. No to mink. Jo, vyšlo nám počasí, tak jsme spokojení. Takže takhle krásná je ta voda. Je úplně jako humač. Jako dosti. Fuj. Odborný. No. Tak. Jsi zase maličký. Děkuji. Tam jsi maličký. Kameny jsou zelený. No, ani to moc nevoní. Teď je to stejná voda. Ne, není to naše svatební lekvárna, nechci přenést. Ukažte. Yeah. No, tady máme krásnou koupelnu. A i skleničky tu máme. Ale. Krásný. Super. Hej, tak tu televize. Bezvadný, tady je to útulný učky. Ani tady není vedro, jak jsem čekala. Je super zrcadlo. Yes. Dívej, a tam máš osazení ještě dole. Jestli můžeš sednout. Bezvadný, no, tak tady se budu líčit, to se tady mi líbí. Tady máš na tenhle kosmetiku. Tady máme hezky ledničku. Nezapojil. Krásný pokoj. Jo, nezapojil. No, nádhera. To jsem spokojená, krásný, co? No, zapoj. Tak proč by měli zapojit, už tady ještě nejsme. Krásný. Tak jsme ubytovaní. Ale protože ona hučí. Takže si jdeme za chvilku. Nevadí. A tak případně můžu. Jsou na stole. Jo. Ještě Tak takovouhle kuchyňku bych chtěla doma klidně, tak krásná. Kuchyňku? Koupelnu. Je to fakt hezky. Krásný. Ty kokos, no, to si to bylo jako docela levný. Tak
Krása, jako komfort. Fakt nádherný. Za ty peníze se to vyplatí, tak bych byl možná i měsíc. Jo, tak já bych se sem klidně i stěhovala. Nemáme rytmě? Hele, my tam máme mini svícilko, podívej se. Ručník, super. Ty opověsi. Tady máš jednu malou osušku, jeden ručník. Já se ne... Je, to, víc, jo, tak jeden si nechám na vlasy. Dobře, tak já ti ho dám tady na bobek, jo? Jo, tak daj mi ho na bobek. Já teď mám až rušku plíček. Já chci tam. Do rušku? Jo. Do rušku. Já chci do růžečku. Tak máš svůj krásný malý růžeček úplně. Ten já si nechám líbit. Takže já jsem v růžku. Tak, krásný, tak. My se jdeme teda pro věci. A nějak jsem zabydlíme už. Mě už hrozně bolej nohy v těch botech. Oni mají malý podpatek, tak jak jsme toho chodili docela dost do kopců a po šutrech, tak hrozně z toho bolej nohy. Tak jo. Tak, tady máme bazén. Tady to bude super, protože máme velký vyhřívaný bazén. Netvářejí se, že by to bylo nějak úplně ledový tom. Počíte. Jú, trampolín. Tady jsou i kurty. Takže tam si půjdeme určitě zahrát tenis. Tom vzal rakety. Jo. Někdy bych aj zůstal možná, někdy. Je to tady super. Teď jsme byli v restauraci, myslím, tak že... jsem od Toma ochutnala smažák, výborný byl. Dívej, tady má to. Můžete být tady lehce ve vodě. Je to strašně příjemný, voda má asi 28 stupňů. Tady to je nejvíc vyhřívaný, fakt strašně. Ještě, a to můžu smažit vajíčka. Je to fakt relax. Ta voda to je neskutečný, je to slaná voda. Je to, nevím co k tomu říct, je to prostě paráda. Ty kachličky fakt jsou teplý, dá se na tom tady ležet a ta voda, co k tomu dodat, je to fakt paráda, 28 stupňů, kde to najdete. A je to navíc, teďka nám tady momentálně zatáhli. Holčička to nás potáhla. Takže asi tak. Ale nevím, jestli tam jdu vidět, jdu tam vidět. Jo, jakože jo. Lepší, ne? Jo. No, takže nám zatáhli, předtím to bylo otevřené, ale to vždycky musíme říct jakoby obstuze. Takový krásný pohyby. To je baletka aspoň. To je baletka toto. Ukaž něco hezkýho. Tak je máš ráda? Co blbinky, blbinky. No jo. Tak asi takhle tady blbnem. A co dneska plánujeme dál? Dneska udělám ještě nějakou večerní procházku, budu stříhat vlog a to bude asi tak všechno. Hrát tenis po ty... Krásný koupeli. Co jsme tam byli? My jsme trošku šli zase spotit, aby jsme tam zase mohli zajet. Jo, nevím, jestli tam půjdeme ještě dneska, ne? Uvidíme. Co se bude dít potom dál, jestli si potom chvilku neodpočineme na tom, na pokoji. Nějaká unavená. Taková vyplavaná, teďka ještě už nemůžu. To víš, ne? Já nesportovní člověk. To víš, no. Pojď zkusit hrát od toho čuka. Takže vám zkusím ukázat, jak to trošku probíhalo.
Čau. Pojď hrát ještě. Bez čeho? Proč bez nich? Oni chtou vidět, jak ti to jde ještě. Nejde. Ale jde. To byl dobrý, dobře jsme si pinkali. To víš? Tak když to nehraješ furt, tak to je jasné, že nám to nepůjde. Ale aspoň, že jsi to zkusila, hele. Taky dobrý, ne? Tak, my tady teďka stříháme vlogy. Tom kousek, já větší kousek. Ty spíš celý, já jsem si jenom tady. Já zbytek. Já si spíš upravu ten, co... Už to má 13 minut a ještě to pořád nemám celý, takže to bude asi trošku na díl. No a můj kousek je na 2 minuty, ale budu ho střílet, takže tak na 1.5 minuty, ale furt si s tím dávám práci, jelikož nemám písničky, co jsou na YouTube, tak to musím se stříhat a ještě teda tady ruce tam dá ty písničky a dodělat to. Tam se učí stříhat, tak jsem mu dala jenom jeden klip zatím, aby se ho stříhal nějak. No a my teďka už teda dneska ukončíme vlog, už jsme jako unavení, tak teďka chvilku, až to zastříháme, tak si odpočneme a pak si půjdeme asi ještě na večer někam projít. A možná aj chtěla ten kulečník, tak možná si zahrajeme aj ten kulec. Tam bych nechala asi spíš na jindy. Tam ho necháme na jindy. Dneska jsme toho měli dost už. Takže my se s vámi dneska loučíme a zase zítra. Ahoj! A...